proti. Ty si hoď ten svůj krám do prdele a představ se mi. No já jsem starý Benda. Ahoj. Mám tě tam taky. No. To je takový, víš, jako hodně špatný, ale... To nevadí, koupíme nový. Co to je? Nech toho, ale když ty... Ne, tak jenom, aby se... Já taky nemám rád, ale jsi Václav Novák z Citolip? Jsem. Litoměřicem. No tak jestli Co je to moje? blízka už ne, protože to je něco... Co to je za mladý holky? Můžete se představit takhle. No my se představíme, my jsme tadyhle s Maruškou, pojď. My jsme s Maruškou... Vy jste kolegyně, spolužačky? Ne, my jsme spolužačky. A co máte společně? A máme společného tadyhle placku, tadyhle máme společnou placku. No to by si měl jako ten moderní teďka. To je to naše záleží, ano. To je ale tady opravdu jako velký, je tady hezký prostředí, jako to musím se pochlubit. Jako, já myslím, že už jsme přesně 3, jo. Tak já myslím, že už no tak důchodu je to milý, ne? No to jo, no tak to děláme bytí, aby jsme udělali. Ale jsem taky Mně ne. Tebe určitě. Jarka. Tak mě Se chválí. propadnou z který do který k nám. Já jsem přerušil a nastoupil jsem do třetího ročníku. On tomu říká přerušil. Ne, přerušil jsem, já jsem pracoval. Co ty to máš, ty máš i... Maruško, z dálky, to už není zblízka, z dálky, Maruško. Ty jsi přerušil, ale já jsem propadl. Maruško, Já jsem přerušil, já jsem byl dělal na geodezii Budějovici. Jasně, mi přivěděl. Myslím tě, tak já už nevím, která jste. Ty Maruško. Zeptej se tedy. Ale neberte to takové vážně. Učeš se, ať seš tam hezká, no. Můžeš si představit ještě, abyste si byli Já ti to pošlu potom, víš? Jo. Jak seš krásná, učesaná, no. Tam běhne zpět. To se děje. No, to jsem já. Co věci večí? Počkejte. Představíš se. Tam prostě nějaký vymezení přesný, tohle to je moje poslání, tohle to mám dělat a tohle ne, to neexistuje, to prostě na takové obci dělají všichni všechno, že jo. Jasně, no. No to jo. Jirko, dej. Jiří, ty mě musíš ukázat, jak to funguje. To víš, že jo. Jirka, šedivej má malý dítě? Je, no to je luxus. Co on tam kouká? Co on tam kouká do toho? Jo, takhle, aha. No dobře, no tak to jo. Paráda, to fotíš úplně To jsme hezký, on nás bude pořád snímat, dobrý.